Zdar lidi. Já jsem Foxy. Tady Tomix. Ne, ty jsi Fishy. Fishy, no, Fishy. No, my dva bychom chtěli, ne on dva, my bychom prostě chtěli natáčet na video. Na YouTubeko. No na video, no, dík, že jsi mě opravil, na YouTubeko. No a budeme natáčet prostě vlogy, tagy, hry, Fishy. challenge. Navíc se nespomenu. To bych tady byl celý den. Prostě různý ty. A chceme natáčet jako, pokud znáte TV Twix, tak budeme taky točit ve skupině. A nebudeme jenom dva, bude nás. Kolko? 7. Jako. Ne 6. 3 a 3. 6. Bude nás 6. Že skrz to jde fakt vzduch. A Fishy natáčí doma Minecraft. Fishy doma natáčí Minecraft, takže za chvíli už si bude dělat svůj kanál na YouTube a budu tam dávat videa Minecraft. Jak tam mám 40 vlků v jednom baráku. To je blbý. Hej, máš velký dům nebo chatu? Co? Velký dům? Velký nebo chat? Mám tam 6 malých chat a je jeden velký dům 10patrový. Ne, 5patrový vlastně. Počítat. Co? Kece. No a všichni jsme z jedné vesnice. Mám už to na moji ruku. Nazdar, dáreček. Ty jsi debil! Víš, já se jich bojím, vole.